To usekl, musel jsem to useknout, takže tohle budete mít v druhém videu, protože babka se vrátila, takže hotovo. No. A teď jdu, jestli někoho potkáme cestou, tak ho můžeme připojit. Nevím, jestli někoho potkáme. Boty mám kurva rozvázaný, protože s ním je nechce zavazovat. Tak víte co, já se nezavážu. Na chvilku vám to teda stopnu. Jdeme dál, boty už mám zavazaný. Trvalo mi to asi tak 20 sekund, obě dvě boty. Takže moc dlouhý ten střih nebyl. Tak jdeme. Nikoho zatím nevidím. Takže můžeme dál dělat hovadiny. Jestli mě nejde slyšet, tak mi to napište do komentářů, já to nějak spravím. Myslím, že teď bude asi nějaký ostřih, protože zase vidím nějakého hováta, takže střih. Takže můžeme dál chovat do rezervací. Čaukovská, nechceš odběhat, teď chovat hovno na to, že tam někdo je, ale to nevadí, toho obejdem. Možná, že vidíte jenom mě, si nevidíte mě, jak vidíte nějakou rozmazanou tačku, protože moje kamera nedíhala videa. Nejde zatím. Ani jsem neučesal, nic jsem nezrobil. To je jedno. Hlavně, že mám nájemníček. Vypadá sem. Co je tam? Nikdo nejde, to nevyšlo. Tam někdo jde. Máte těch služíte kamion, jo? Takže trefíte uši. Jo, přesně tak. Nenávidím naši obec. Už jenom kamiony a další auto ticho. Ano, přesně tak. Samé auta, samé kamiony. Já jsem měl boční uličkou. Ale tak. To nikomu nevadí. Jestli jo, tak máte smůlu, protože mě mají sloup. To je dobrý vidět nad sebe, aniž bych to tak díval. To video bude celkem dlouhý. Po škole taky vydám několik částí. Cesta ze školy možná s někým bude. Možná s mojím kamarádem. Možná si neuráží, že nechce víc kurva video. Určitě jo. Stromeček, tam nahoře. Stromeček. Nejvíc jehovistická věc tady u nás. Hnusná věc.
Já vidím tu věc. Pořád nikdo nejde, ale všude kolem jsou kurvené teď. Kurvené, zajebané věci. Takové ty sedule. A kurva, nedá se to dýchat. Nedá dýchat, já nedýchat půlkou. Ani nedá dýchat. Začíná hemžit lidma. Takže čus.